předsedu Senátu. Děkujeme, že si k nám zase zavítal. Vivoje Merce, předsedu Báňského úřadu Plzni. Což je ten následní kdysi toho založení, že jo? Protože vy, co to nevíte, tak báňské úřady ve Stříbře a v Plzni se sloučily do Báňského úřadu v Plzni, který funguje vlastně do dnešních dnů. A je to na rozlohu, je to největší báňský úřad v naší republice. Takže to je přece největšího báňského úřadu u nás. Vítám. To nedávno jste byli zvyklí u nás vítat Václava Plojhara. Bohužel, pokud platí to, nemůže se zúčastnit, protože dal přednost dovolené v Himalaji nebo kde nebo v Indii je. Takže tím toho omlouváme. A představuji vám nového ředitele Diama Sulky Příbrami, Zbyňka Skálu. Jo, já bych viděl. Takže to je ten muž a po jeho levici jeho paní. Tak, místo starostu nemáme, protože přišel jak hadráš. Jo, pardon, omlouvám se, ale já jsem ho poslal převlíknout. Děkuju. Takže vítám místo starostu našeho města Martina Záhoře. Ach, to minus.